Bojíte se být sami? A o to stoikové usilovali. Proč? Samota je děsivá. Ne kvůli tichu, ale kvůli tomu, co odhaluje. Ve světě plném hluku se samota zdá být nenormální. Pro stoiky však samota není únikem, ale cestou k sobě samému. Bojíme se být i půl hodiny bez internetu. Stoikové tuto samotu vyhledávali. Proč je jejich samota posilovala, zatímco ta naše nás ničí? Oni samotu nevnímali jako izolaci. Naopak, vnímali ji jako příležitost očistit mysl od vnějších vlivů, vyslechnout nitro. Marcus Aurelius, Seneca, Epiktétos, každý z nich oceňoval chvíle ticha jako příležitost poznat, kým skutečně jste. Dnes, kdy je samota vnímána jako slabost nebo trest, se vracíme ke stoikům, abychom si uvědomili, být sám není děsivé, může být začátkem něčeho důležitého. A možná právě v samotě se poprvé setkáváme se svým skutečným já. Pro stoiky nebyla samota prázdnotou, ale prostorem. Ne ticho pro ticho, ale příležitost slyšet to, co obvykle tlumí okolní svět, své skutečné myšlenky, obavy, touhy. Otevírala dveře k sebepoznání a připomínala, že svoboda začíná uvnitř. Stoická filozofie učí, že skutečný klid nepřichází zvenčí. Rodí se v srdci člověka, který se naučil být v míru sám se sebou. Proto stoikové vyhledávali samotu. Ne proto, že by se chtěli distancovat od světa, ale proto, že se chtěli naučit nebýt na něm závislí. Být sám znamená postavit se tváří v tvář své zranitelnosti, zbavit se iluzí a nahlédnout do svého nitra. Není to odmítnutí života, ale způsob, jak ho poctivě prožít. Seneca řekl, nikdo nemůže být šťastný, dokud se nenaučí být sám se sebou. To není náhoda. Teprve v samotě si člověk může všimnout, že některé jeho myšlenky nejsou jeho, ale vnucené obavy, očekávání druhých lidí, šum veřejného mínění. Osvobodit se od toho znamená stát se sám sebou. Ne kopií, ne reakcích na okolní svět, ale něčím celistvým. Samota je pro stoiky očistou. Je to jako odstranit z oltáře vše nadbytečné a zůstat sám před sebou, bez rolí a masek. Je to vnitřní práce, která vyžaduje odvahu. A v této práci je klíč ke skutečné svobodě. Kdy jste byli naposledy sami se sebou, bez telefonu, bez hudby, bez hlasů druhých lidí ve vaší hlavě? Marcus Aurelius, Seneca, Epiktétos, 3 hlasy, které prošly věky a z nichž každý znal hodnotu samoty. A každý z nich ji proměnil nikoli v prázdnotu, ale v opěrný bod. Marcus Aurelius, vládnoucí milionům životů, a přesto vyhledávající chvíle ticha, aby nestratil sám sebe. Vládl říši, ale nebojoval jen s barbary, ale i sám se sebou. Jeho bojištěm bylo ticho, tam, kde každá pochybnost byla hlasitější než řev davu. Píše, že jedině v samotě nachází mysl jasnost a duše klid. Samota pro něj nebyla únikem, ale očistou. Teprve když byl sám se sebou, mohl vidět, co v něm brání spravedlnosti, pokoře a odvaze. Seneca v samotě nehledal ticho, ale hloubku. Ve svých dopisech se často zmiňuje o důležitosti chvil, kdy ho nic nerozptyluje. Neviděl v tom jen filozofickou praxi, ale i způsob, jak prověřit sám sebe. Co zůstane z člověka, když se oddělí chaos, diváci a hluk davu? Seneca odcházel do samoty, aby se znovu narodil, nebo spíše, aby si připomněl, kým byl před všemi svými rolemi. Epiktétos, bývalý otrok, založil celou svou filozofii na myšlence vnitřní nezávislosti. Jeho samota je prostorem, v němž člověk poznává, že už má vše důležité. Rozum, vůli, důstojnost. Říkal, chceš být svobodný. Pak začněte tím, že budete sami a nebojte se toho. Pro tyto lidi nebyla samota slabostí, ale oporou. Ne temnota, ale světlo, v němž se projevuje pravda. Nebyli zachráněni v samotě, rostli v ní. Seneca ve svých dopisech Luciliovi nejen filozofuje, ale také se zpovídá. V jednom z dopisů říká přímo,
Samota není vězení, ale zrcadlo. Ukazuje, jak vyrovnaný jsi sám se sebou, když nemáš žádnou obvyklou oporu zvenčí. Píše: příliš často hledáme útěchu u druhých a zapomínáme, že naše skutečná síla je v samotě. Samota je pro něj lakmusovým papírkem vnitřní zralosti. Být sám a netrpět znamená vlastnit sám sebe. Svým studentům dokonce radil: nebojte se být sami se sebou. Právě v takových chvílích se člověk stává upřímnějším, hlubším a svobodnějším. Ne fyzická, ale morální nezávislost pro něj byla ukazatelem skutečné síly. Marcus Aurelius, obklopený dvorskými intrikami a hukotem říše, byl stále více přitahován k mlčení. Psal, že jedině v samotě se člověk může osvobodit od vnějšího hluku a vrátit se k vnitřnímu zdroji klidu. Bylo to jeho duchovní útočiště, vnitřní pevnost, kde si mohl beze strachu přiznat své slabosti, přehodnotit své soudy a obnovit rovnováhu. Bez samoty by jeho vláda nemohla odolat náporu světa. Epiktétos, který neměl nic, ani moc, ani bohatství, našel vše v samotě. Říkal, že právě v samotě si člověk uvědomí, že štěstí není to, co je venku, ale to, co je neotřesitelné uvnitř. Samota pro něj byla dílnou duše, kde se kuje a brousí statečnost a důstojnost. Každý z nich se v různých dobách a za různých okolností vracel do samoty, ne jako do ústraní, ale jako ke zkoušce autentičnosti. Metody stoiků jsou pozoruhodně přesné pro realitu naší doby. Žijeme v době neustálého hluku, sociálních médií, nekonečných zpráv, názorů jiných lidí, kteří se snaží určit, kdo jsme a co bychom měli chtít. V tomto víru je snadné ztratit kontakt se sebou samým. Stoikové však věděli, pravda nekřičí, mluví tiše, vnitřně. Samota, o níž mluvili, není izolací, ale příležitostí vrátit se k našemu skutečnému já. Ne k obrazu, který ukazujeme světu, ale k tomu, kdo skutečně žije za všemi maskami. Právě v samotě začínáme slyšet svůj hlas, nevnucený, nevykonstruovaný, ale autentický. Dnes, kdy nás společnost tlačí do konformity, se samota stává aktem vnitřního odporu. Je to příležitost zastavit se a zeptat se, co chci a kdo jsem, když všechno vnější zmizí. Moderní praktiky, meditace, mindfulness, digitální detox pouze reinterpretují tutéž prastarou myšlenku. Abyste se stali sami sebou, musíte se naučit být sami se sebou. Stoikové nám připomínali, tvá síla je v tobě. Vaše svoboda nespočívá ve vnější kontrole, ale ve schopnosti nebýt závislý na vnějším. Ve světě, kde vás jediná poznámka může přimět k pochybnostem o sobě samém, je stoicismus štítem. Ne chladný a bezduchý, ale jasný, upřímný a silný. A samota je jeho kovaným základem, protože jen v tichu můžete slyšet to nejdůležitější. Osamělost není trest. Je to příležitost k poznání sebe sama, k pročištění mysli a k návratu k vnitřním kořenům. Stoikové nás učí, že samota není izolací od světa, ale setkáním se sebou samým, které je nezbytné pro osobní růst. Jejich přístup zůstává aktuální i v dnešním světě. Naučit se být sám se sebou, najít v sobě klid a důvěru je důležitým krokem na cestě k moudrosti a harmonii. Zavřete oči. Představte si, že jste sami v místnosti. Nejsou tam žádní lidé, žádné zvuky, žádná očekávání. Jen vy a ticho. Je to děsivé? Nebo je to svoboda? Zkuste to. Jen jednu noc. Žádný hluk, žádné rozptylování. Jen vy a ticho. A uvidíte, kdo zůstane. Pokud vám video pomohlo, dejte mu like a přihlaste se k odběru kanálu. Napište do komentářů, jak se cítíte v samotě a které stoické metody jsou vám bližší.